Tělocvična základní školy Bratří Čapku 6. prosince opět ožila. Tentokrát díky basketbalu. Tak dnešní utkání probíhá podle představ, takže hlavně, že si nikdo nic neudělal a všechno proběhlo v rámci pravidel. To je asi pro nás nejdůležitější. O výsledky v této části sezóny ještě úplně nejde. V 19 hodin a 15 minut se zde odpískal začátek utkání mezi domácími z BC Sparta Úpice a hosty z FAN Strutnov. To bylo dalším utkáním z jubilejního 25. ročníku Krkonošské ligy UBS. Letos se jí účastní 5 týmů. Jak se vám dneska hrálo? Docela dobře se nám hrálo. Já si myslím, že až na občasné hluché chvilky jsme hráli to, co jsme chtěli hrát. Vnutili jsme soupeři to, co jsme hrát chtěli my, ne oni nám, takže jsme spokojení. Úpičáci si prozatím vedli výborně. Prohráli pouze jeden zápas a tak nebylo překvapením, že se opět stali vítězi, a to s 94 body. Další utkání je čeká 18. prosince. Závěrečný turnaj Krkonošské ligy se uskuteční 11. května v Trutnově, a to v hale Komenského. Tak doufejme, že se Úpickým bude dařit i nadále. Pro televizi je S. Dagmar Ducháčová.